Dámy a pánové, naším dalším hostem je Martin Staško. Pan Martin Staško, nedávný vítěz nebo finalista pokrového turnaje, byly toho plný noviny, kde vyhrál asi 98 milionů. Já jsem to nepočítal přesně, zhruba tak nějak, ne? Já jsem vyhrál nějaké 5,4 milionů dolarů, nevím, kolik to je přesně. Tak nějak prostě, to je čertové. Na koruny, jako za který den. Čertové. Už to přišlo? Jo. No. A... Už jste byl v nějaký český televizi? Teď ne, ještě to je první vlastně takový tohle první pořád. Taky v pořádku. Tak, prosím vás, vy jste ale původně pracoval v Nošovicích v automobilce, že jo, tam jste měl na starosti ty auta. Čet jsem, že vám lezlo na nervy, že ty Korejci lepili na takový hysterický pracovní době. Jo, to byla, pracovní doba byla, jako, mě ta práce bavila, pracovní doba byla hodně dlouhá. Hodně dlouhá. A nedalo se to kombinovat moc dobře s pokrem. Já bych se... Vy už jste v té době hrál poker? Já jsem začínal hrát v té době poker, takže... Ale i když jste byl dobrý jako šachista, že jo? Ano, dá se říct, když úplně česká špička ne, ale, no, ale nějaký slušný šachista jsem byl. Slušný šachista. Přitom jste vystudoval stavební školu, že jo? Strojní školu. Strojní školu. V Nošovicích jste byl nějakým šéfem takovým, že jo? Já měl jsem dobrou práci. Dobrou práci. No, řídil jste tam nějaký lidi, ne? Jo, řídil jsem dost lidí. Jak... Dost lidí. A byl jste ve styku s Korejcema? Taky. Taky. No a pak jste si řekl, že se na to vykašlete, dáte se na poker. Ano, já jsem v té době už hrál poker a už vlastně tím pokerem jsem vydělal víc než prací, takže už jsem se takhle rozhodl. Pozor, to při blbým platu jde. Musím ale vysvětlit, že jste zase neměl tak blbej plat, někdy můžete mít tak blbej plat, že není problém vydělávat kdekoliv víc, ale to nebyl váš případ, že? Vy jste měl slušný plat. No slušný, byl to nějaký zázračný, jako, ale slušný. Zkuste se vžít do té doby teďko, ne? Ale tenkrát vám to přišlo docela dobrý, ne? A jo. Docela. No a, ale přitom jste teda hrál poker, zjistil se, že tam vyděláte víc než té práci, tak práce jste nechal. A ten poker jste hrál jako na webu nebo na internetu? Ne? Hlavně na internetu. Hlavně na internetu. Samozřejmě i živě, ale na internetu víc. No živě, a teďko to je ten problém. Já znám poker, ale já myslím, že já znám úplně jiný poker, než jaký hrajete vy, a taky teda jsem dosáhl jiných výsledků. A jsem jednou vyhrál 600, ale já znám takový ten z hospody, trojice, dvojice, flash, full hand, poker. Jo, to platí v každém pokru i v tom, co já jsem hrál. Jo, ale my tady máme, to je vlastně finálový zápas, to s tím Němcem, to je finále, ne? Jo, to je, když jsme byli poslední dva už. To jste byli poslední dva, takže to tady máme. Tohle jsou ty peníze jaký? To jsou asi peníze pro vítěze, pravděpodobně. Tohle jsou peníze pro vítěze, jo. Ten zvuk nám dejte trošku mý, abyste nám to totiž vy, pane Staško, mohli vysvětlit. To jste vy, to vidíme s naší vlajkou, tam reprezentujete krásně, že jo. No a teďko, jestli byste mě to vysvětlit, tohle je soupeř Němec, že jo. Ano. A žetony to známe, to vy tam dáváte jako prachy vlastně. Dalo by se říct, ale jsou to žetony, jako nemá to hodnotu těch peněz. Ne. Jak to? Vlastně každý na začátku turné dostane vlastně určitý počet žetonů, který vůbec nekoresponduje s množstvím peněz, jo, tak, které to je dal. Jedno? A pak záleží, kdy o ty peníze přijdete. Jo. Proč nehraje? Jako? Ne, přemýšlí. Takhle tohle dělá furt? To dělal pořád, no, tak přemýšlel. No to vy mu nemůžete říct, přestaň blbnou a hoď to tam, nebo dívá se vám do obličeje taky? Dívá se do obličeje. Když ten hráč, který skončí na třetím místě, tak ten se díval úplně šileně do obličeje, ten ještě trošku míň. Jako, že vám... Jako jo, takhle jsme se takhle dívali na sebe. Jo. No ale... A proč má kapucu? Tam byla zima, nebo co? Zima tam nebyla, ale tak každý má nějakou image a někteří hráči mají brýle, někteří kapuci. No ale vy jste byl krásně v takovém jako... Lidovým v podstatě, že jo? Mě to vyhovuje takhle. No úplně normálka, žádný blbnutí a 98 a jedeme domů, ne?
Oni prej z toho byli nějak v tranzu, že jste jenom v košili, nebo tak? No, byli, no. Tady, no. A teďko? A co teď děláte, že jste se tak koukal do strany třeba, nebo to? To se tak rozlížíte, jako? Nebo? Nevím, já jsem přemýšlel, nevím, podíval jsem se, nevím, ani kde, už nepamatuju. A co se vám honí hlavou, když tam takhle, mám to tam honí se mi hlavou, jako vlastně, co mám a co on má a jestli má smysl prostě tam nějak se pokusit ten pot vzít, nebo blafovat, nebo pokud mám to hodně dobré, tak prostě proveriu vsadit. Jako to si typujete, co on má, že jo? To nevíte. To si typuju, no. A to si typujete tadyhle podle kapuci a téhle těch kukučů jeho? Někdy taky, ale podle toho jeho stylu hry, jako z těch jiných her, jak ho znám. Že to jsou jeho fanoušci? Jo, jo. Měli jich tam hodně. Že jo? A vy jste tam flaneláče neměl žádný ještě? Měl. Měl jste tam? Jo. Měl. A měli flanelky taky? Měli flanelky, jo. Jo. A tady dokonce jsou dva. Aha. Hele, konec. No, kapucík vyhrál, dejte nám to pryč. Ale... No, měl dva páry, no. Co měl, dva páry? Jo. No, a vy? Já jenom jeden. No jo, no. Takže jsem dobře vzdal. To je blbý tohleto, že jo. Člověk, kdyby měl dva páry a vyšší, tak je to jiný život, no. Ale tak jde to, ne? Jo. Teďko. Jde to, dobře. Má to nějaký koncept teďko? Jak si uspořádáte život? Zatím nemám, zatím je to strašně brzo po tom a... Já bych vám mohl nějakýho kouče. Já, jo. No tak zkuste, můžeme si ji zahrát, jestli chcete. To ne. Proč by jsme hráli, ale že bych vás naučil žít naplno, jako. No dobře, naplno. Si, jo. Vy vypadáte, že jste takový skromňoučkej, ono to pak není dobrý. Protože strašně málo utratíte. Musíte makat, abyste to stihnul vůbec. No a oni se holky začnou ozývat teďko. No ne, to začnou. Je to možné. No, to uvidíte. Co tam tak koukáte? Koukám na své fanoušky, kteří mi fandili ve Vegas. A to jsou fanoušci, nebo už? To jsou fanoušci. Fanoušci. No, no a je to teďko takový ty fotbalistky, hokejistky, to hned všechno přiběhne. Nevím, no zatím neběhají. Ne, to... Když vám říkám, že jo, tak jo. Já vám věřím. To oni vás přepadnou klidně. No a tak musíte na to být připravený a nějak s tím počítat a no, teďko vy nejste tak zkušený v tomhle ještě, že jo, tak aby se vám nestalo něco špatného, měl byste mít kouče. Dobrá, tak beru vás jako kouče. Jo? Jo, jste přijat. No, tak a vy jste takový rozšafnej člověk v soukromí jako? Nebo jste, ne. Nebo jste spíš jako spořivej nebo to? Určitě jsem spořivý. No teď už snad ne. Tak asi pořád, no. Vy budete furt šetřit, jako? Jo. A na co? A na co? To vás odnaučím. Jo. Přece teď nebudete šetřit, pane Staško. Vy už nesmíte šetřit. Můžu všechno. To jako já vám neupírám, že můžete, musíte se nad tím zamyslet. Na co šetřit? Ale tak samozřejmě, můžu si dovolit lehce víc utratit než předtím. Lehce? Ale... Vy si můžete dovolit lehce víc utrácet než předtím. A vy jste byl spořivej předtím, vypadá. Ano. Že jo? Čili lehce víc. Prosím vás, musíte vzít z nějakých relací délka života a kolik se tak dá utratit, že jo? Ano. No. No nevím délku života. Dobře, dejte si stovku. Že jsem to já, dajíme vám kilo. Sto let. No.
Tak máte na každý rok milion, ale už mám to něco za sebou, že jo? Kolik mám je teď kole? 35. 35, takže 65, no tak každý rok milion je 65 milionů. A zůstává nám tam vyset. No. 33. Takže ono je to spíš každý rok 2 miliony, aby jsme to vůbec stihli. Znamená každý milion a jen tak, tak to vyjde. No a já tady budu zase kratší dobu, já jsem starší. Čili já bych měl drácet víc než vy, abych se taky užil. Za ten coaching, myslím. Ale ten coaching, to je k nezaplacit. Určitě. Prosím vás, oni vám to bude teď nabízet. Kde, co na to nedejte, vy potřebujete potkat dobrý lidi. A proto jsme chtěli, abyste byl tady první. A ještě mě řekněte, ještě budete hrát teda? Ano, budu dál hrát. No a nehrozí tam, že něco prohrajete? Jo, nějaké malé částky, jo, ale celé to no to ne, to by mě mrzelo, jako... Jako z těch peněz, co jste vyhrál, ty použijete jako vklad do těch dalších her. Ano, já doufám, že ještě zase něco vyhraju, takže... To je dobrý nápad. Že budu dál vítězný hráč a žádný, budu vyhrávat víc. Žádný, s těma vkladama. A čím myslíte, že to je, že takhle vyhráváte? No, protože hraju dobře. No to jo, ale čím to je, že hrajete dobře? No tak ty karty, jako ty si neděláte, že jo, ty dostáváte. Umím si se přizpůsobit tomu stolu a těm soupeřům a hrát proti různým soupeřům různě v různých situacích a toto zvládám líp než většina mých soupeřů. A jak se to projevuje? V tom rozhodování vašem? Že umím prostě stejné karty zahrát jinak proti různým lidem v různých situacích a podle toho, jakou já mám image nebo oni na tom stole a umím využít prostě... No ale vy jste takhle vyhrávali na tom internetu, že jo? A taky. No a tam žádný lidi nebyli, tam jste byli vy a monitor. Ano, ale oni nějakým způsobem hrajou ti lidi taky zase ze svých domovů a... Jo takhle, to je taky proti lidem. To jako, je taky proti lidem, to není proti počítači. Jo takhle, já myslím, že to je právě proti počítači. No a tak to byste možná mohl takhle vyhrávat s lidma ve více disciplínách. Mohl. Právě třeba i s partnerkou. To bych třeba taky mohl. Máte nějakou představu, jak by měla vypadat? Tak jako myslím... Jako vzhledově? No, no. Tak měla by být pěkná. Jo! Vzhledově by být... Čili to je zajímavý požadavek, že byste chtěl. Čili měla by být pěkná, dobře, no. A ještě máte něco? Je dobrý to říct. Jo, měla by být hlavně hodná a milá a usměvavá a sympatická a no, taková. No, to je hodně teďko, jako. To pěkná jde, hodná je malér, jako. Na tom trváte nějak, na tom hodná? No, bylo by to dobré aspoň. No bylo, no a když to nebude, no tak co? No. Tak to bude horší. To bude horší, no, usměvavá jste říkal, no tak to ano. Víte, on se nikdo nesměje věčně, že jo, ale to by šlo, no a co ještě teda? Já nevím, co jsem říkal, možná nějaká... Máte nějaký fyziognomický požadavky, blond, bruneta, oči, barvy nebo něco? Ne, to není úplně důležité, štíhla by mohla být. Mohla. Spíš štíhla. A když nebude, nevadí, jako nebo... Když by byla moc... Moc při těle, tak by když to asi vadilo. Když bude usměvová, ale plno štíhla, tak nevadí? A tak to by asi vadilo. To by vadilo, že jo. Vejška? Vejška, no tak jako já, nebo trošku menší. Ale jako... Vy jste nějaký jako nestarou sedlík, jako? Jako... Menší? Proč? Tak co nevím, to vždycky už její věci. Proč? Proč? Tak není to úplně 100% nutné, ale... No není vůbec. Nebuďte blázen, se připravíte o polovinu lidstva. No, to může být vyšší, když bude hodná, usměvová, štíhlá a větší, jak je to jedno. Lepší než malá, tlustá, usměvová, ne? Možná, jo. No, a jako asi domek, ne, nebo něco? Někde to tam. Se uvidí. Zatím, když jsem sám, tak mi stačí být a možná, když budu mít rodinu, tak může být i domek. Ne, to nemůžete takhle uvažovat. Možná teď, kdyby to... To ne. Musíte říct, chtěl bych, aby na mém sídle byli všichni šťastní. To určitě. No. Včera zase děti zvraceli v našem letadle. Jako my spolu projdeme úplně jiným kurzem a... Máte jednu kliku, já jsem velice levněný.
Martin Staško! To je zdarma ta voda. Děkuju. Ode mě dárek. Děkuju moc. Hodný lidi dávají.